Nazdar lidi, tady Beowulf, všechny vás dneska zdravím a jak se můžete určitě vědět a vidět hlavně na obrazovce, že jo? Tak Trackmania 2 Stadium je momentálně ve fázi Open Beta, tak se podíváme, jak hra vypadá a rozhodně si ji zahrajeme a ukážu vám, jak se správně jezdí. Ne, dělám si srandu, neukážu, protože jsem to snad skoro nikdy nehrál, ani tu jedničku skoro vůbec. Takže to bude naprosto velký fiasko, budu mlátit ze strany na stranu a tak dále. Ale za to nic nedám a na něčem se to člověk naučit musí. Takže vyberu nějaký server. Graficky se mi hra líbí, zatím jsem ji zkoušel jednou. A oproti té klasické Trackmania Nations, kterou jsem kdysi dávno zkoušel, tak mi přijde, že je to opravdu krok kupředu. Zas taková revoluční změna to není, ale odlesky a grafika v dálce a textury vypadají mnohem líp. Ještě musím poděkovat panu Šromíkovi, že mi poradil, jak se zbavit těch vlajek, protože... Ježiš! Protože tady všude na obrazovce byly vlaječky všech lidí z různých států a já jsem prostě nebyl schopný hrát, protože jsem nic neviděl. Takže už vím, jak se to dá, tou klávesou pod escapem, jakoby konzolí, se to dá smazat, nebo jakoby skrýt ty vlaječky. Takže už se to dá normálně hrát. A já jsem jak totální retard, prostě tady lítám ze strany na stranu a neumím to vůbec hrát. Jasný! Jasný, jo, vymlaď se. Tak nic, od začátku jedem znova. Už teď hraje nám do toho krásná chillová muzika. A Beo už se pokusí... A projel jsem krásně první zatáčku. No, to se ovšem nedá říct, to je druhé. Kurňa. Tohle to je zrovna mapa, kde tady všude blato, špína, smrad a já jsem myslel... Ne, já se prostě zase převrátím. Řekněte mi, je to to normální? Op, to je asi nějaký ruský server, nebo já nevím. Tentokrát i druhá zatáčka projetá. Jakž takž dobře. A řídíme se do té krizové. Tak. Jedu. Jak kdybych spěchal na nákup do Globusu. Krásně vybrané. Tak. Jedem. Doleva, doprava. Po blatě. Ježiš, co to je, kdo to tady vymyslel? Takovou úzkou tu. Ještě jsem to trefil. Oh. Jo, můžete mi říct, jako kam se teďka jede? To absolutně nechápu. Co to je za retardovanou dráhu? No nic, takže musíme odznova. Dneska se vrátím a uvidíme, kam se aspoň má jet teďka. Možná bych měl počkat, aby někdo byl přede mnou. Abych jakoby tušil. Hop. A... To jako opravdu se jede takhle? Tak nic, znova. Už vím, kde je tady pořádná chyba. Teda ne chyba jakoby ze hry, ale jako z mé strany. Já prostě nejsem schopný se rozjet natolik, abych to vybral. Jo, vymal se, normálně se vymlaď, víš co, vyjeb se tady o tu stěnu. Hop. No to snad není, a jak vidím, nejsem jediný retard, který tady takhle bojuje s tímhle. Hop. Ne, já to prostě nechápu. Jak se tam na to, jak se tam jakoby vyskočit? To mi teda hlava nebere. Hop! Krásný. Krásně zajetý. Ne. Já tam prostě nevyskočím. Nebo jsem tak špatný, anebo tam bude nějaký fígl, že se třeba o něco odrazím, nebo... Nevím. Fakt nevím. Zkusíme ještě naposled. Oh. Tak nic. Chtěl jsem se třeba zkusit takhle tím způsobem, ale bohužel ne. No, zkusíme potom ještě jednu mapu na asfaltu podívat se, jak to vypadá. Ale jak můžete vidět, tak od klasické Trackmanie se prakticky
absolutně nic nezměnilo. Možná lepší grafika, ale engine, fyzika a tratě a vlastně způsob ovládání se absolutně nezměnil. Yes! Jsem tady. Ne, jeď, jeď! Já jsem retard. Normálně prostě to nejelo. Jelo to prostě dozadu. A nedalo se nic dělat. Jestli to třeba znamená ta modrá čára, že se mi vypne motor. Protože si pamatuju, že v původní Drachmarie něco takového bylo. A vždycky jsem to neměl rád. No, na čas tady rozhodně nejedeme. Na čas jako já rozhodně... Na čas já rozhodně nehraju a teď to tady nedám. Aha, ono by se teoreticky možná dalo a jet po té hlíně ze spod a vyjet jakoby nahoru a nechat se tam vystřelit nebo jakoby to přeskočit. Ale nebudu frajeřit, nebudu pokoušet. Jo, on to přeskočil, borec. Normálně tam doletěl. Úplně na pohodičku. Jsem tady. Jo? Prostě mě nejede motor. Yes, já jsem dojel. Normálně Beo dojel. Neuvěřitelné, že jsem dojel. A jsem 13. Z 15 asi, co ještě dojeli. No, pojďme se podívat ještě na nějakou jinou mapu. Vybereme si nějaký server. A co třeba tady tenhle ten? A uvidíme, jestli se nám načte nějaká mapa, třeba asfaltová. Doufujeme, že to bude asfaltová. A yes, je to asfaltová mapa. Ou. Kluci to tady už žhaví. Tak pojďme na to. Pojďme se podívat, jak by ho zajede. Totální noob. Jo, tak já si naliskám a zkusím to znova. A mu, co to kurva je? Tam někdo nechal nějaký bordel na trase, nebo co, že ty to vyhodí? Pojď Beo, loping? Ježiši Kriste, ty seš kunda. Pojďme. Dobře! No tak zkusil jsem to, no. A jsem ve vodě. Tak na ryby nejdem dneska. Šup! Yes, já jedu! No, nejedu. Tak tohle to bude velmi zajímavé. Jestli já se odsud vůbec dostanu. Šup. Ne. Uděláme to jinak, zkusíme to tady od začátku. Já jsem tak špatný tady v té hře. Jestli někdy můžu o nějaké hře říct úplně s klidem, že jsem v ní hrozně špatný, tak je to tady tahle Trackmania. Protože to je naprosto neuvěřitelný, co já tady předvádím. Ne, vidíte to? Já jsem to prostě nepřeskočil, i když jsem nejel, no, jel jsem špatně, ale nejel jsem úplně pomalu, jestli mi rozumíte. Yes! Beo, ty seš král! Ne, tak nejseš. No teď jsem v prdeli, teď je to jasné. No. Prdele, no tak tady odsaď už nemám šanci dát, že jo. A je to u konce. To jsem nedojel teda moc dobře. Já jsem to vlastně nedojel ani jednou. já si myslím, že od začátku to šlo. Ale potom, jak se člověk spavne na tady tomhletom, na této části, kde jsem byl teď, tak už se to nedá dojet. Tam prostě nemáte rychlost na ten looping. No, podíváme se ještě na jednu mapu.
Trackmania Stadium prostě není moje herní parketa. Žádná Trackmania, ostatně, no, žádné závody, abych byl úplně upřímný. I když hrával jsem dřív rally s názvem Richard Burns Rally, a to je podle mě dodnes snad nejtěžší rally simulátor. A ten jsem hrál dlouho, jasný vole, ten jsem hrál dlouho a celkem mi to aj šlo. Měl jsem tam dobré časy a jezdil jsem to pěkně celkem. Tak já mám pocit, že tady v této mapě se ani nedostanu z respu. Mám to vzít doleva, anebo to mám vzít tady? Jo, tady se to bere. Aha, jasný. Co to jako má znamenat? Jako mám takhle udělat, nebo? Že bych šel tu doma jako on? Asi ne, tak zkusíme od začátku. To je jedna z věcí, kterou já v této hře nechápu. Jsou ty tratě. Já prostě nechápu, jak se to má jezdit, protože někdy ta trať je chaotická, že nevíte ani kam máte jet. Teďka vypadá, že bych mohl... Yes, byl to zajel. A... Můžete mi říct, co to má znamenat? Proč jdu zpátky? Co to? Já prostě jedu. On se jakoby vypne motor a vy musíte znovu držet čipku dopředu, jak idioti. No, tak jestli to je featurka v té hře, tak proč ne, ale já osobně se o to myslím teda svoje. Hop! Ne, a jsem v prdeli. No to jsem zvědavý jak. Teďka teda to zajedu. Jsem dobře? Nebo nejsem dobře? Ten bude přede mnou má tak dvojnásobnou rychlost toho, co mám já. A doufujeme, že to bude stačit. Jo. Aha. Dobré. Ne. Já jsem viděl, jak jsem viděl ty mantinely z dálky, tak už mě bylo jasný, jak to dopadne. Co teď? Kurňa. A jo, tam je cesta nahoře. Jeď, Leo. Hop. Já jsem prostě nejhorší jezdec tady na trati. Ale jako vědět u té Trackmanie, kam máte jet, tak to je taky celkem nadlidský úkol, protože podle mě ten člověk tu trať musí zajít tak 50krát, aby prostě přesně věděl, dojel jsem. Tu trať musí člověk zajít hodněkrát, aby aspoň věděl, kde, kdy zatočit, kam, doprava, doleva, co se bude dít, co ho čeká za zatáčku a tak dále. No zkusíme ještě poslední, zkusíme poslední pokus. A když se nezadaří, tak se prostě nezadaří. Ať se na mě nikdo nezlobí, teďka jsem zajel naprosto famózně. To si pánové říkejte, co chcete. Ale tohle to byla ode mě špičková práce. Opět! Bože, Beho, ty jedeš jak drak! Jasný, ty kundo. Teď jsem to dořekl a hnedka to musím celý zjebat. No nic, no, jsem trash. Škoda.
Hop. Aspoň si to zajedu ještě tu trať. Tak nezajedu. Zkusíme. Aspoň to dojedu, když ne, protože já se nevzdávám. A takovej kousek před cílem. Mohl jsem to zajet krásně, kdybych to neposral. Nebo krásně, krásně na moji... Na moje poměry, že jo. Tak, to bylo pro dnešek z Trackmania Stadium Share. Doufám, že se vám video o tohleté Open Betě líbilo. Pokud máte nějaké názory či rady, tak je nechte v komentářích po videu jako vždy. Já se s vámi loučím a spáleným gumám zdar. Čau.